Ode dneška funguje nový elektronický systém pro zasílání přihlášek na střední školy. Zatím je ale přístupný pouze ředitelům středních škol. Žáci budou moci své přihlášky posílat od 1. února. Stále přitom zůstane i varianta papírových přihlášek. Dipsy. Právě tak se jmenuje web, přes který budou moci žáci poslat elektronickou přihlášku. Zatím mají do systému přístup jen ředitelé středních škol. My jsme se do něj dneska bez problému dostali, vyplnili jsme požadované informace, je to takové návodné. V první polovině ledna jsme vlastně měli možnost vyzkoušet testovací verzi, na základě které ještě Cermat dělá nějaké úpravy. Podle některých ředitelů ale mělo být víc času na seznámení se systémem. Testovací provoz byl totiž jen pro ty vybrané. Ještě v prvním lednovém týdnu nebyl k dispozici ani tiskopis přihlášky a nikdo ze středních škol ještě neměl možnost s novým elektronickým systémem pracovat. Jsou věci, které řešíme jenom ohledně oprávnění, ale to během dneška vyřešíme a zítra by to mělo všem normálně fungovat. Do systému se půjde přihlásit pomocí elektronické identity. Žákům ale zároveň zůstane i možnost podat přihlášku fyzicky. Papír zůstává, takže pokud někdo nemůže nebo nechce podat přihlášku elektronicky přes systém Dipsy, tak může podat klasicky po staru. Do budoucna očekáváme úplný přechod na elektronické přihlášky, podobně jako u přihlášek na vysoké školy. Nicméně vždy bude potřeba zajistit možnost podat přihlášku i pro uchazeče, kteří nemají přístup k informačním technologiím. Pokrok nezastavíme teda. Ale nevím, jestli je to pro všechny úplně optimální a pohodlné. Já si myslím, že to je prostě v pořádku, dnešní doba je elektronická. Žádné papíry, ekologie je mnohem lepší v tom ohledu. Novinkou pro žáky základní školy je podání 3 přihlášek místo 2. Pokud splní kritéria přijetí, budou automaticky přijati na školu, kterou si zvolili jako první. Je potřeba uvažovat tak, že jsou jednak možné 3 přihlášky a je dobré všechny 3 využít. A jednak ta prioritizace, která tam je, tak je spojená s automatickým porovnáváním nabídky s poptávkou na každé té škole, takže ten systém sám vezme úplně všechny, kteří se hlásí na tu první školu, porovná je to, co se vejde a ty ostatní rovnou hodí do toho druhého, ale tam to porovná úplně stejně. Po digitalizaci přijímacích zkoušek ředitelé dlouho volali. Upozorňovali totiž například na to, že systém nutil žáky taktizovat a kvůli zápisovým lístkům byl zdlouhavý. Dlouho tak nevěděli, kolik žáků k nim vlastně po přijímačkách nastoupí. Daniela Brichtová, Televize Nova. Seznamová.